Jesus Christ! Oh wow, tolik super her na Steamu. To jsou všechny hry jak přes kopírák, tyjo. Potřebuji něco novýho. Potřebuji něco fresh. Sniper, co útočí na blízko. Mám ustřelil kouly? Hey, that looks pretty good. Dámy a pánové, já vás vítám u Sniper Elite 5. Série, kterou jsem nikdy v životě nespustil, ale dneska si ji vyzkouším a budu ji hrát úplně jinak. Budu sniper, co bude jenom milíčkovat. Každé vítězství je totiž jenom o strategii. Přelstít svého nepřítele. Pornorka. Ano, přesně. Ta zbraň, kterou nikdy nepoužiju. I can do quiet. You'd better. Ty vole, radši budeš potichu, vole, nebo tam všichni chcípneme. A ty psi potom utečíš, takže radši to udělej potichu. A já s tou sniperkou, která nemá tlumič. Já dokážu být potichu. Mám sejmout tamhle ty šoury, jo? Já ho úplně sejmu, chceš ho vidět, jak ho prostřelím? Bam! Hojo! To bych chtěl říct, že by se ta kulka měla o to odrazit a nestalo by se vůbec nic. No nic, zvládl jsem to perfektně. Je to jenom blbý světlo, proč tak vybuchuje? Měl jsem mu ustřelit koule! Podívej, ta graphics vypadá fakt dobře. Všecko tam sejmu, všecko tam popravím. Jasně, high ground, to by nám Kifoun schválil. Tak se máš u sebe nějaký looty? Nic moc, co? Hojo! Co to za slowmopad? Ty teď chcípneš, čeči, jak tě mám zabít? Ečkem? Easyček. Tak, ty zůstaneš tady na tom plotě. Tyjo, nice, to je úplně ostrašující případ. Co to? Jsi to zahodil, vem to. Takže já to můžu jenom držet, já se to nemůžu schovat, tady tu pistolku. Aha, flaštičky, můžu je někam házet? Můžu házet flaštičky? Dobrý den, šéfe. Teď jste můj. Pěkně potichoučku jste tady spinknete. Oh no. Málem mě viděl. Jak tady si mě nevšim? Koukej na to, tak tím pádem já to tady můžu klidně proběhnout za ty sudy, ne? On nebude tušit vůbec. A tak tuší. Tak, proplazíme to tady. Cože říkáš? Pojď sem! Řekni mi to do očí! Tak, hoši, já mám granáty prý. Pojďme je vyzkoušet. Támhle to hoď. Dáme na toho týpka. Ale co to tam je, týpku? No to defuzuje. Nech to bejt! Nešahaj na to! Co si myslí? Je tady TNTčko, hoši. Čekaj, já musím ho totiž čapnout. A hodit na to TNTčko, tak. Nedoprčit! Jo, vole, máš problém? Ne, hoši, klid. Dobrý, sranda byla. Já si tady dám lékárničku, jo? Aha, oni si s tím budou hrát potom. Kam to házíš, ty debile? Já si myslím, že jsem tam, já. A já jenom. Ale dobrý den, pane. Hujo! Ne, mám rukojmí, jo, nestřílej, mám rukojmí, jo, ty vole, už ho nemám. Co na tebe ještě mám? Tohle tady mám. Haja. Jesus Christ! Jsem neviditelný. To si říkám sniper. O můj bože! Kristova noho! Ok, hoši, to byla pro nás taková legrace. Teďka vás totálně vymlátím. Nazdar, hošení. Ježiš, vy vůbec netušíte. Ale kdo vám tam velí? Ten, kdo vám velí, umřel jako první. Kluci, to bych úplně neposlouchal. Hajja! Hoši, teď já zapomínám. Ty kluci mají koule. Počkat. Pane. Koule hunt. Bam!
nejhorší smrt, co jsem teďka nikomu způsobil. Koukej, jak mu ustřelím kouli zezadu. Takhle, jo. Čeče, vstávej. Vstávej. Ne, bráško, nevzdávej to. Come on, koukni na nějaký motivační video. Mám na něj zapískat, mi říká můj tutoriál. A já že? Jsem tady. Pořád o mě neví, ty vole. Pořád nic? Já nemůžu nechat žít s tady tím pocitem, že mu někdo ustřel koule. Ježiši! Pane bože, co s tou hrou je? Musím se tam dostat, než bude pozdě. Obry! To je actually velmi kvalitní flaška. Ta bude zcela jistě německá. Čiže to znamená, že já si je klidně můžu prostřelit tady odsaď, ne? Teďka slyším ty hlasy skrz ty stěny, takže můžu tušit, kde zhruba jsou. A já že, můžu to piklokovat? Nebo to... Proč bych to piklokoval? Teď je to blbej zámek, ty vole, ustřel to. Dobře, víš co, to větší kaliber, je mi to jasný. Ještě větší kaliber, je mi to víc jasný. Tak, odzumovat, bam! To je sakra dobrý zámek. O cool, já si můžu upgradeovat zbraň? Sezmu tohle, s tím bude větší sranda. Jak tam šmíruje? Ajaj, oni vidějí naši podnorku. Oh oh, 800 kilo. To jsem trošku podělal misi, ne? Že nás viděli takhle brzo. A ten můj šéf je zbílej, prostě. Buď potichu, nebo nás objeví a sejmou. Já jsem byl potichu, stejně objevili a sejmuli. Oh well, odveď pozornost, chlapče. Ty jo, takhle k tomu půjde i ten druhej, musíme to hodit tamhle. Hop. Co to bylo? Ladadida, ladadidi. Zapíchnu tě. Vyspají. Tak co tady ten tejpek? Co tam čumíš? Běž tamhle. Tam normálně v poli padá lahev. Is there jemand? Tak tohle to bude noskop jako kráva. Ty to přežil. A co já teďka? Mám jít tamtím směrem? Třeba. Že to slyší, jak tady dupu? A funím? Tyhle, všichni mají takovýho tušáka, že by se tady mohlo něco dít. Oh Jesus! Hoši, klid, držu, nikomu nic neříkej, v pohodě. Uděláme z tebe past, kámo. Tam do tebe bombu. Tak, dělej, lehni. Shit. Držu. Nikomu to neříkej. Dá prčic. Ty vás střílí do té stěny. Ty jste armáda spásy, fakt. Počkej, čeče, pojď, kde máš koule, ukaž. Bodyshot, prej, to určitě. Oh. Kde je ten, co mě tady měl vidět? Ten nikoho totiž nevidím. Tamhle! Ojojoj. To bylo hodně přísný. Tamhle spustí alarm. Bože. Oh no, jsem tady na věky v pasti! Ne! Jak jsem se sem dostal? Pane! Na zem. Prosím. Hele, já se vlastně nemůžu dostat, nemůžete mě zastřelit? Mě to možná aj bodlo. Dobrý, jsem z toho venku. Chci žít! Ha! Mu je to jedno. Já jim nemůžu střílet koule, nebo já tomu nerozumím. Jsem uražen, doslova to byl ten můj selling point, proč jsem koupil tuhle tu hru. Proč já nevidím vybuchovat koule? Fajn, jak chcete už. Ne, mě se to uložilo tady! Kristovano! Huja! Vedle? Upsi. Jau!
Sakra. Tak, s tebou je problém, že jo? Tři kokos. Já bych rád přežil. Tohle to, prosím. Dobře, já už nebudu spouštět alarm. To byla blbost ode mě. Oh no, tenhle by... To se vsadím, že tomuhle by šla ustřelit kůle. Počkej, čerku, pane kolego. Prčec. Přesně, ukaž mi ty koule. Ježiš. Pane. Inkognito. Říkám, inkognito. A tamhle jich je docela dost. Oh shit. Sniper. Tak, slyšeli výstřel, ale to nevadí. Tam ti totiž se pořád zůstanu na stráži. Přesně. Oh shit. Shhh. Ten bude muset jít k zubaři po tej tý akci. Oh, oh, kdybych to věděl, kdybych to tak věděl, tak mu mířím na rozkrok zase, já musím na ty zraněný, to je jasný. Naletí mi sem granát? Oh shit! Na zem. Na zem. To je vlastně pravda, ty vole, oni potom jdou na to místo, kde já jsem střílel naposledy, že jo, takže já bych úplně v ideálním případě, držu mu, já tady přemýšlím nahlas, v ideálním případě já bych chtěl dávat. Jesus Christ! Proč se to přeplo najednou na granát? Hlavně se pořád nespustíte alarm. Prostě muži vzadu mizej. Ale... Počkej, pozor. Ne! Ne! Ale tamhle nahoře vidím nějaký šéfize. Ojoj, ojoj, ojoj. To nevím, kdo tam střílel, šéfe. Pane generál. Nějaká jiná snip. Prčic! Nedokážu být potichu prostě. A pozor, pozor, tam někde. Tam někde. Tak. Jejdo. Ten o mě nemá vědět, ale tady ten. Přijdej! Přilákej ho! Kde mi tento přivolat alarm? To prčic, přijdej přivolat alarm! Nezapínej ten alarm, ty debil! Nezapínej ten alarm! Ti říkám, nezapínej ho! Tady si to hezky připravím. Pojďte sem! Tak kde jsou? Ty tady jich předtím bylo strašně moc. Oh oh. Tak tohle si všimli, hoši, no. Žubu. Ne, nesahni na ten alarm. Mám pocit, že to chce stejně zprovoznit ten alarm někdo jiný. Jsem pěkně v háji. Dobrý, hele, oni ho fakt nespustili. Co tady děláš? Přestaň mě kopávat do těch dveří. Tady, odvoláváme alarm. Odvoláváme. Není to potřeba vlastně. Disable. Tak. Dobrý. Dobrý, pohoda, byl to omyl, hoši. Tyve, to není dobrý. Kam jdou? Ty držou. Nikomu to neříkej. Já to stejně hraju totálně špatně, já vůbec nám takhle likvidovat. Já mám prostě jenom se potichu dostávat do nějaký další části, prostě poslat pod kontrolu, zlikvidovat pilíře a se inkognito to se dostat jinam. Já prostě zabiju vás, vypínám alarm, jdu dál. Já si tam dám prostě slow charge a ono to bude dobrý. Oj. Oj, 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 oj. Tak se na to podíváme. Jakou neplechu tady udělám. Tak bouchne to nebo ne? Good. Jsem čekal teda větší rachot. A proč jsem to tady totálně vyhladil, tak já vlastně teďka mám totální procházku tady. Čekat, ale v době co to, co vystřelí, tak já je můžu střílet. Oh yes! To háje. Neproměnil jsem svoji příležitost. Pozor, pozor. Vypadá to, že možná jo.
Ups, to byl ten výstřel v pozadí, bráško. V klidu. Very nice. A nikdo nic netušit, protože zrovna v pozadí něco vystřelil. A pozor, pozor, bude se střílet. A nikdo nic netušit. Oh yes. Další věc to jdeme zlikvidovat. Bam. Se to dáme rychle, co? Zdrhej! Je brácho! Ty jsi mě vůbec neměl vidět. Vopsi. To je čepice. A on radši si stoupne a střílí dál z toho stojí pistolkou, jo? Oh, dobře ty. No nic, hele, mám pocit, že by mohli tušit, že bych mohl být někde tady, takže tady máte kamaráda. Já odcházím. A hop. A portáme toho druhého kamaráda, mám tohle. Šlus. Oj. OK. Tak se tam přešel. Právě to tam přišli zkontrolovat, hošení. Star. Sopal to! Let's go, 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 go! Nesměj po mně, vole, je to nebezpečo! Ty vole, já tady umřu! Dobrý, a zdrhej. Prčic. Prčic. Fuck yeah. O, ne! Skoro! Skoro! Střeba! A, ty jsi jenom atrapa. OK. O, pane, prosím, nezastrašujte mě. To je prostě strašák na vojáky tohleto. Ale. Tady máme tu artilerii, co nám oddělala. Chtěl jsem říct artilerii. Co nám oddělala tu pornorku. Hehehe. Jsi tady? No. Wow. Takhle se to na to musí. O, páčidlo, very nice. Já to můžu otevřít tím svým páčidlem, good. A celý jsem to přestřelil tím... Tyve, já jsem měl to mě úplně vybavení. Kráso, 800 kilový takovýhle střely. Jesus. A oni možná nebouchají, to jenom prostřelí ten pancíř. Až teď se to vyplo jako jo, chcete říct. Dobrý den, šéfe. Do prčic, pozor, easy, tyve, nejsem checkload. Tak, dámy a pánové, to by byl takový sneak peek pro tady tu sérii. Nejsem si jistý, jestli bych v tom chtěl nějak pokračovat, protože na komentování mě to tolik nebavilo, ale jako hra to vypadá velice dobře. Že si tomu jako člověk fakt vyblbne, můžete si tady trepovat, co chcete, jakýmkoliv způsobem, máte tady několik playů, jak to můžete hrát, různých cest, kam se můžete dostávat. Prostě není to narrativní, jo, vypadá to fakt docela zajímavě, ale na komentování je to až tak nějak neoslavilo, no. Takže řekl bych, že jako hře bych tomu dal něco asi 6-7 z 10 sniperů, ale pro mě osobně to bylo 0 prostřelených koulí z asi 25. Takže jsem to refundoval. Nic, uvidíme se zase příště, mějte se a zatím čus.